No to mi nikdo neřekl, takže netam. A tam mám plavky a... Filip, A já já jsem je tam zahnala a oni poslali. A tady Jirka. Bude to na place u Jirky. Ne, tady. Ne, u Jirky. To máme... No, tak to přesně. Jo, ještě vyjdu znovu. Já natáčím. A to. Jirky v kapce. Protože... Když se zamlžilo brejle. Já natáčím. Jak to vypojíte? Jdeme k nám, stopni to, musíme. Vláďa, Patrik a... Chci vědět, jak do prdele. Jaký? Tak třeba... To nenačnu, ty mi dej. Proč? Šup. Proč? Šup, ráno. Ne, to je moje! Neřvi. Jako Ančové si dělou. No právě, takže stejně to přinesete to. Já stejně budu ve vzhůru. Hele, kde je ten